Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper a z DLC Stranger Sins. My si vydáme za Kloto. Které jsme domluvili rande. Skorim. Jenž úplně nebyl nadšen z toho, že by se měl vydat na rande s Kloto, ale jakmile slyšel o té skvělé nabídce na alchymii a lektvary, tak přijal docela snadno. Takže Kloto má pro nás, nebo my máme pro Kloto dobré zprávy a díky nim by nám mohla i zvětšit naši mrkev. Tak, hele, ohledně toho rande s Korim. Korim byl potěšen mou pozvánkou, že? Jasně, no, byl velmi potěšen. Chce vidět místo a čas. A báječné, kde je tvoje mrkev? Udělám jí o velikosti větrného mlýnu. Díky, ale kláda bude stačit. Jo, a já nemám sebou ale tu mrkev. Jo, kterou jsem měl sebou ještě minulý díl, ale už nemám. Takže se jdeme vrátit zpátky. Tak, teď už mrkev máme, hurá, jsme připraveni. Tady máš mrkev, Kloto. A jo. Dobrá. Oh, to je opravdu mrkev velikosti klády. To je úctyhodné. Dobrá. To odneseme. A kdož to chtěl? Farmář to chtěl, ne? Po nás. Farmář to chtěl. Farmáři. Ty jsi to chtěl? Farmář. Vždycky jsou poskládaný jinak. Jsme prošli dávno určitě, že jo? Prčic. Wagner, tady farmář. Obrovská mrkev. Dobrá, jdeme za farmářem. Kolik je? Ježišmarja, bude večer. Rychle. Rychle za farmářem. A my dneska ještě uspořádáme v naší hospodě večírek. Nějakou událost nebo akci, no, co to tam bude. A uvidíme, jak to vypadá. To za prvý. Za druhý bychom měli být teda schopni se posunout. Jo, oslík mi přivez mrtvolu. No, to oslíku díky, ale teď na to nemám čas, takže nesu obří mrkev o velikosti klády. Budeme muset zajistit ten další předmět pro cestování časem, další ten artefakt. Tak tady máš mrkev, ano. Viděl jsi někdy takhle obrovskou nebo takovouhle mrkev? Tomu říkáš velká mrkev. Své jsem pěstoval daleko větší, když jsem byl mladší. Ale dobrý, pojď dovnitř. Okay. Můžeme jít dovnitř. Cože jsme to tady chtěli? Kuchyň, jídelná, hnedka vedle stodola. To je hezký. Moje hezký udělaný. A to je truhla, open. Legionářská helma, výborný. On tady má i zlatý hnojivo. Co to je? Zlatá upečená dýně. Hele, mrkev. Nebudeme mu krást. On má ty semínka mrkve, ale nebudeme krást. Stačí, že mu ukradneme tu helmu. je zajímavý teda, že oni mají všude ty... to římské oblečení. Můžeme nahoru? Nemůžeme, škoda. Jo, že mají všude takový to, nebo římský, jo. Tak legionáři, jo. Ale starověký oblečení, že tam mají. To jsem zvědavý, jak se to všechno zprováže. Ten příběh. A my... Jsem stráž ve tmě. No, to seš teda. My jdeme do hospody. My jsme připraveni do hospody, máme všechno u sebe, nebo zase nemáme, máme letáky, máme víru, máme, Mumla to všechno připravila a uspořádáme večírek a při té příležitosti rovnou můžeme odcestovat. Prvé uděláme večírek. Tak. Jsem zvědavý, co to bude. Mniší ožralý. Schválně, kolik to vydělá peněz, protože ono by to mělo být jako na vydělání peněz. Otázka je, proč potřebujeme vydělávat peníze. Totál jako celkový příjem 10.
Proč jenom 10? Nebo že jsme neměli pivo? Možná už došlo? Víš ty co? Naše hospoda rozhodně potřebuje uvaděče. Prostě dej jednoho... Jo, máme dát jednoho prostě před budovu. Okay. Zombíka. No tak to rozhodně přiláká davy teda. To je skvělý. Ale možná my jsme možná asi úplně ne... Dobře, pivo oni dopili. Ta událost možná nebyla takový trhák, protože 10 stříbrných to mi přijde fakt trapný. To můžu na zombie farmě automaticky vypěstovat spoustu surovin, dát to do obchodu, tady to prodat a mít z toho jako těžký love, že jo? Zlaťáka půl tady máme. Ona tady vypěstovala pár věcí, prodala pár beden a šup, nevím proč to tady má, ale to je jedno. Takže to je takový jako slabota. Možná když budeme mít víc piva, tak to půjde, ale pivo teďka aktuálně nemáme. Ale zadáme. Nemůžeme tolik. Takže 40 piva, to je jedna věc. Potřebujeme vodu, to je druhá věc. Jej, načepujeme trošku vody. To je super, že tohle se to takhle zlepšili. Kolik toho máme? Je, můžeme dál ještě. Tak. Všich 200 dáme. Jo, dobrý, super. Tak, 400 vody, to bude akorát. Bum tam s tím. To je jedna věc. A rovnou tady uděláme i ručně to pivo, ať toho máme co nejvíc. Nevím, jestli tam třeba můžeme dát i víno. A on tam má víno nastavený, jakože má nosit, ale nenosí ho tam. Že ne? No, nenosí, protože žádný nemáme. To je možná důvod taky. Jo, to bude ono. To bude ono, hele. Ne, my nemáme zlatý, tak stříbrný dáme. OK. Tak uděláme tohle. A tady potřebujeme teda udělat grape juice. Ježíš, máme zlatýho spousta. Na to může mít taky zobíka na tenhle nesmysl, protože to je docela otrava to dělat takhle růčo. Kolik jsme toho dostali? Jedno. To je jako fakt? Po jednom? OK. Tak uděláme ještě dvě. Protože potřebujeme jedno a jedno, že jo, tam asi. Jestli jsem to pochopil dobře, anebo to bylo berry juice, apple juice, Takhle, bum, to dej sem, a jako víno máme sebou, ale to já použiju, to já si nechám pro sebe, tak to se dělá, to se taky dělá, a my jdeme pro letáky máme, musíme víru jednu, nebo cokoliv bylo té víry, nevím, vezmeme nějakou víru, tady žádná víra není. Kolikrát je jeden? Žádnej. Máme víru. Máme s sebou víru. Máme tady někde víru. Tady máme víru. Tady nemáme víru. Tady máme letáky. Tady bude víra. A... mrtvola. Cool. A... máme 10 víry. Mrtvolo, ty už budeš uhnilá trošku, co? Vedle. Jsem se netrefil. To se občas stává. Ale krev z ní máme. No, není uhnilá. To je dobrý. 90% není uhnilá. To je super, 91%, krev uložíme. Tak, to by bylo, další party teďka asi dělat nebudeme, dokud nebudeme mít alkohol, ten bude chvilku trvat, než se vyrobí, takže se budeme mrknout, na ten stroj času. A možná máme někde zombíka, nějakého nečinného chudáka, který nic nedělá, nebo my můžeme udělat zombíka, tak tam přineseme, dobře, přivedeme tam zombíka, to je jednodušší, tady rovnou vezmeme sebou, tady zombí, tady tělo, tady nějaký tělo, tohle tělo, to je ideální, tak to je skoro hotový, uhni, ty pojď sem, ty běž tam, tebe vezmu, dám sem, tak máme tady šťávičku, žij, zombíku, jej. Tak, půjdeme zpátky do hospody
Dáme tam uvaděče, zombie uvaděče. Tyjo, neměl jsem ho nějak oblíknout. To je takový roztrhaný hadry. Možná nějaký smoking nebo něco. No, uvidíme. Co na to, Jorik? Tak, tady je úplně krásně vyhrazené místo pro uvaděče. To je luxus. Schválně si bude... Haha, je takhle. Má ceduli bar a hezký klobouk s pérem. A jo, to je super. A Jorik, budem si s ním moc promluvit teda? A ohledně toho uvaděče, naše hospoda má toho nejlepšího uvaděče na světě a je nemrtvej, přesně jako ty. Skvělá volba. Nemrtví jsou nejspolehlivější pomocníci. Dobrá, je škoda, jako, že vám to tady neukazuje vyloženě, jako, teď si s tím probluv tady o tom, že tady je několik bublin a musíte jako vědět, o čem jste se to bavili, nebo o čem se to chcete bavit, tak inventář nemá žádný. Dobrá, my počkáme teda tady na pivo, než se nám dovaří a pak to tam zombík donese další mrtvola, úžasný, to teďka rozhodně úplně nechci se tím zaobírat a dáme mu legionářskou helmu. Jej, ty jsi to zvládl! Myslím, že jsi první osoba, kterou farmář kdy pustil dovnitř. Možná kromě své manželky a syna. Uvidíme. Uvidíme, co nás čeká v dalším díle zpátky do minulosti. Dnes se podíváme na to, jak mě Leoš Mareš zažaluje. Vpřed, pochodem vchod. Vlevo, bok, pochodem vchod. Skvěle, Kresvolde, Horadriku. Horadriku, co ty? Nejsem si jistý, Jove. Nějak divně to smrdí, tenhle případ. Ty nádoby v komoře byly prázdné. Cože? A nestíš se? Jsi tvrdý válečník. Levo bok, pochodem vchod. Ale stál si tam jen jako socha. A... cože? And drive away... Princess Drunken Fence? Co? Už jsem na to zapomněl. Kde si nasadím helmu? Vlevo bok, pochodem vchod. Ale to jsou starověký... Je starověkého boha. Okay. Ježíš, já tam mám značku, já tam nevidím. Tam lekvár rychlosti. O čem se to baví? O jakých nádobách? Komorách? Horadriku, dokážeme si obstarat jídlo a vodu sami pro sebe. Mám pravdu, Luciusi? Pravda. A chci si vybrat svou vlastní ženu. Viděl jsi tu krávu, kterou pro mě vybral? Nikdy bychom ji stejně nezvládli. A Digus nám nikdy nedá klíček portálu. Pravda. Budeme mu je muset ukrást. Okrást mého otce? Kresvolde, jak můžeme? No, ty jsi stejně adoptovaný, takže... Je to tvůj adoptivní otec. To je skvělý, že mi to tady zavadí, ten bonus. Já nevidím, co říkají. Slíbil si Chain, že budete spolu. Jo, ale no, okej, Jove, vyhrál si. Souhlasím. Stát, teď už stojí dlouho. Čelem zad, pochodem chod. Okej, okay, takže vzhledem k tomu, že mi tam celou dobu svítil ten bonus, že mám lektvar rychlosti, tak jsem půlku textu neviděl. Poslouchej, ten Jove je docela hustý týpek. Ví, co chce, ne jako ty ostatní srabující. Nemám ho rád. Mimochodem, neviděl jsem tě tam, teďka jsem tě tam taky neviděl. Joveho vlasy jsou tak úžasný. Myslíš, že se žereme nějakou paruku a lepidlo? Mám tě radši holohlavýho. Jdeme dál. Dalším předmětem jsou starověké páčidla. Šperháky. Oh, patří Millerovi. Tak to je nečekané.
A taky potřebujeme knižský medailon. Starý Dick nám s tím může pomoci. Dick, Něco dalšího? A Creswold má the N... A cože? Tam mají dva členy. Nevím, okej, okay, špatně napsaná bublina, ale dobře. Ach jo, takže co máme teda dělat všechno? To bylo vyloženě úplně strašný. Creswold má legionářskou díku. Dobrá. Dick má kněžský medailon. A Miller má šperháky. A máme to dělat samozřejmě po pořadě. Takže nejdříve jdeme na ty šperháky k Millerovi. A pak za Digem a pak za Creswoldem. OK, takže kdy to bude nejrychlejší? Tudy. Vydejme se tudy. Takže oni, co se tam vůbec bavili ty tři? To byl nějaký Jove, Lucius, Creswold a ještě někdo tam byl? Horadrik tam byl, že jo? Jo. A bavili se o ženských, o něčem, něco někde byli. Jeden z nich tam strnul jako socha někde. Že si z něho utahovali nebo co. A chtěli ukrást Digovi, nebo Digusovi ten klíč. To není Miller, to je farmář nahoru. No. Tady ta čeština teďka vyloženě chybí, což je škoda, no. Že to neměli přístupný ty překladatelé třeba dřív, než to vyšlo, aby mohli přeložit tu hru. Já se tak snadno udavím, aniž bych dělal jakoukoliv práci. Nebo škoda, že ty texty ovládáte vy, to jako kdy se objeví, jo, jakože až kliknete, tak by se posunul a objevil další text třeba. To by bylo taky fajn. To bychom stíhali překládat, ale takhle, to je moc rychlý. Ohledně těch starověkých šperháků, cokoliv chceš, nech si to na příště. Dnes mě chytl běs. Jenom si potřebuji půjčit šperháky, které máte. To nepřipadá v úvahu. Je to jediná nápověda, cože? Představ si nějaký parchanty, nějaký parchant mi ukradl pozvánku, cože? Byla to pozvánka účastnice oficiálního komediálního vystoupení ve městě. Ve městě. Prošel jsem 5 kvalifikačními koly do soutěže, nebo na tu soutěž. A zaplatil jsem 6 něco. A kdy jsi objevil, že ti ukradli tu pozvánku? Prostě teď jsem se vrátil domů z taverny a viděl jsem tyhle ty šperháky v mé... Jo, takhle jako klu, jakože to byla nápověda. V mý klíčový dírce. A tu zbytek už víš. Hele, pošliš. Vzískej zpátky moji pozvánku a ty šperháky jsou tvoje. Prozkoumej oblast kolem mého domu a mlýnu jako pro začátek. Okay. Dobrá, takže někdo použil jeho šperháky na... mi to tady přímo zvýrazní, dobrá. Lano a Nus, nevím co je Nus. Tady je poznámka. S bohem krutý světe Adam. Vypadá to, že Adam nedokázal najít vhodnou větev. Chudák chlap. OK, našli jsme konopný lano. Koláč? Někdo tady musel mít piknik, ale už hodně dávno podle té plísně. Dobře, tak to taky nic. Já věděl, že tohle bude dobrý den. 30 stříbrňáků jsme našli. Nepřibližuj se, nebo zautočím. Hej, proč se tam schováváš? Ne, nejsem si jistý, jestli ti můžu věřit. Jsi Millerův přítel? Ne, jako asi ne. Jenom jsme obchodní partneři. Dobře. Miller je můj úhlavní nepřítel. Já jsem to omylem odklikl. Už jsem našel dokonce podezřelý rybářský hák. Právě zde.
Ale no, on rozhodně teďka není sám sebou. Ale tenhle rybářský hák ukazuje směrem k majáku. Dobrá, tak se musíme vydat za týpkem. To byl rybář vlastně u toho majáku, že jo, v podstatě. Jo, ale ona je noc, takže tam se nikam nevydáme. A já jsem zrovna použil lektvar, tak to je paráda. Okay. Tohle DLC by se mohlo jmenovat taky DLC vedlejších postav. Takže tebe v podstatě pošlép jejich všech vedlejších postav tady. A zjišťujeme ty jejich příběhy a všechno okolo a o nich a ostatních. My budeme si muset meditovat. Yikes. Yikes forever. A u majáku má výzdobu hezky, ducha. A kde pak je můj oblíbený rybářský hák? Kde seš, chlapče? A naštěstí mám hodně dalších oblíbených háků. Jo, je to rozhodně on. Ty seš ten zloděj. Frať Millerovu pozvánku. Nikdy, je to podvod. To jsou moje vtipy, které vypráví na té komediální show. Měli pozvat mě, ne jeho. Díky němu jsem ztratil svou šanci stát se známým vělastným komikem. A víš ty co? Mohl bych uspořádat komediální show v mé hospodě a mohl bys tam vystupovat. Opravdu? To bys pro mě udělal? Jsi můj zachránce. Já tě políbím. Ale musí tam být bicí. Jinak mé vtipy nebudou fungovat. Myslí tyhle bicí? Já mám. OK, dobrý. Bicí máme. V pohodě. Tak jo. Dobrý. Počkej, ještě si můžeme promluvit? Nebo to bylo všechno? Kde udělám bicí pro boha? Mám jenom ryby. OK. A k němu domů může mít? By mě zajímalo, jestli je třeba nějaký achievement. Protože k některým těm NPCčkám můžete jít domů. Ale musíte s nima mít určitý vztah, že jo? Tak jestliže je tam nějaký achievement, což není zrovna jednoduchý, jestli tam je nějaký achievement. Já jsem si něčeho všiml. Jestli tam je nějaký achievement, který vlastně jako... naštívil jste domov všech NPC. Ta zombie je tady připoutaná. Okovy. To si všiml teďka až. Hele, Digu, prosím tě. Ding dong, bing bang bang, Dig, to jsem já. A ohledně toho kněžského medailonu. Digu, kde je tvůj kněžský medailon? Schoval jsem ho před časem. Čas, který ničí a dělá všechno starším. Digu, můžu ti nabídnout dobré peníze za ten medailon? Peníze mi nechutnají, koláče mi chutnají, ale čas všechno zkazí. I koláče. A potřebuju alkohol. Namáčím si v něm své koláče. A tak si je můžu navěky uchovat. Kdo mi může najít nějaký chlast? Snake? Nebo bych mohl sám nějaký vyrobit. Výborně. Takže jo, udělat chlast. Paráda, to můžeme, to tam máme. To tam máme připraveno. Máme možnost vařit. Počkat, možná budeme moct vyrobit bicí přímo v hospodě. To nebude věc, kterou můžeme vyrábět jako 4 stříbrný. To je tragédie. Comedy stand-up, OK. Na to potřebujeme 2 hvězdy, 5 víry a 10 letáků, další mrtvola. Bohat těch mrtvol. Dobrá, 5 víry, jak to, že nemám s sebou 5 víry? A 2 hvězdy, ty kráso, to bude drahý, ale... No, už je dobrá, takže jdeme zpátky domů. Dát vařit další chlast. Potřebujeme ho evidentně hodně. Počkej, mám já sebou to víno, nebo jsem mu tam nedal?
nedal, já mám sebou, dáme tam to víno a mám i pivo, mám zlatý a víno mám a všechno mám, dáme to asi do té truhly nebo sem, dáme to sem, co já vím, sem a sem a berte, pijte, hodujte, my zatím, no, víru budeme potřebovat, to bude potřeba dělat kázání, zase začít s nima. Je, a ve velkým, je, že víra nám začíná lehce docházet, tady můžeme dělat chlast mimochodem, booze, ale potřebujeme apoferment, infusion, nebo červený víno, apoferment, na to budeme potřebovat určitě, asi jablka, že? A jablka máme, nevím jestli tady, máme tady něco, to by se tady ukázalo. Počkej, tady můžeme rozhodně udělat ještě tohle, ne? Grape juice, no vidíš to. Tak, vycrafti. A jablka máme nějaká v bednách? Jo. Máme nějaká jablka v bednách, ale asi není potřeba brát všechna jablka, že? Takže 53, dáme zpátky, 30 jablek nám bude stačit asi celý jeden stack. Tak, jo, jenže to musíme udělat tady, že? No, jo, vidíte to, takhle, paráda, máme 3, nic, 2, 3, a potřebujeme 5, fuck, ok. Počkej, ale to je něco jiného ještě. Jo, my to musíme prvé tady udělat. Zrada. A cože jsme to teďka udělali? Jo, pail of apple juice. Dobrá, jenže toho bude potřeba víc, takže ještě 20 jablek. Ok. To připravíme zatím do příště. Tady. To není 20, to je 52. Tak. Ten zombík maká strašně pomalu. Dáme to sem. Jo, to Gary nám dává ty recepty na alchymii. Alkali, já to už mám. Jo, a tu helmu jsme tam zapomněli dát, sakra, vystavit. 15% má, ten je dobrý, ten zombík. Co tady se dá dělat? Hele! Tady to můžeme udělat. Jo, aha, ono se to dělá automaticky, ok. Tak jo, tak v pohodě, tak tady. Dobrá, tak to je zařízeno. To je zařízeno tady. A víru. Víra. Je, víte, co určitě bude potřeba? My budeme dělat zombie bubeníka, ne? Se vsadím, tyjo. Ne, 48, 15, tak. Vsadím, že budeme dělat zombie bubeníka, hele. Máme tady zase trošku přemrtvolováno. Jo, jenže tenhle je předtím zhnilej nebyl a teď už je? Jak je to možné? Přitom tady na stole by neměl hnít. To nevadí. Ten půjde na otop. Dobrá, tak to by bylo připraveno. Tam to vyrobíme. Tohle máme. A bicí, prodiga chlast, na tom se pracuje, na bicích ty budou, a Kreswolda musíme ještě našívit a ten nám dá taky nějaký úkol, ale Kreswolda našívíme až v příští epizodě, protože pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle epizodu ze hry Graveyard Keepers DLC Stranger Sins. My se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.